Čau lidi, já jsem Paul 1111 Ify a jsem tady s Alemine. Jo, takže já vás taky zdravím lidi. A my jsme dohromady skupinka Czech Craftmans. A ty povídej teďka. No, je to naše druhý Druhý. z multiplayeru. A konečně už jsme... konečně máme už ten hosting, takže už se nám to tolik nekouše, takže je to fakt superový a možná to pojede i na našem starém kompu, teda na mojem spíš. A co se vlastně stalo, když jste tu nebyli, tak jsme dostavili schody a udělali tady ten. Trošku jsme to zhezčili, trošku jsem se prokopal dolů. A ještě jsem vytvořil vlastně ten, jak se jmenuje? Ne. Nový server, Hosting. Vlastně. No prostě jsme vytvořili jako na hostingu, takže si to nekoušej. A co začal? Takže vynikající. Jo, dobrý, ty jsi špělý. Čekaj, já si zasvítím, jo, takže to do chvilku nebudu. Hej, budeme to muset střihnout. 3, 2, 1. Já jsem tu. Teď. Tak jsme tu zpět. A už jsme to vyřešili. No prostě jako nějak to nešlo. Takže... máš dřevo? Jo, tam v té spodní průhledě. Ale já tam zmizel, kdy tam byly ty skoro 300. Byly tam 2 staky a já jsem si teďka z toho udělal schody, víš? No. Jo, hotovo. Počkej, já tam dám ty. Co? No tohle se tam prostě dám. Ten stone prostě. Počkej, tady jsem to blbě udělal. To blbý. Hodně blbý. Pojď se. Ty máš nějaký schody u sebe? Hej, počkej, uděláme to spíš takhle, ne? Jo, čekej, já tady. Já to dodělám jenom po spodu. Jo. Hej, tady já jdu těžit zatím. Jo. Jo, a vytěžil jsem pár těch, pár jak se tomu říká? Ulí. No. Hej, je tady ještě. Jo, tak když to Hej, jo, našel jsi? Hej, ono je pod sněhem. Jo. To jsme teprve pod sněhem, já už myslel, že jsme někde daleko. Kruci, to je ještě kopání. Že jo. Jinak do komentářů napište, jestli chcete vidět tohle nudný kopání, nebo to máme dělat mimo kameru. A doufám, že se vám video bude líbit. Kruce. Se nepovedlo. Hraje ti tam televize, hele. Fakt? Jo.
to můžou být rodiče, já nevím. Jo, no spíš. Ty vole. Hej, počkej, já si musím ty vole. Ty vole, hej, já to na chvíli vypnu. Tak. Jo, dobrý, už natáčím. A? Kurně, divný. Co se to stalo? Ty vole, to je divný. Čekej, jak blbná meč. To je divný. To je hodně divné. No prděle. Takže já se s váma no prostě. Ty vole. Prostě někam odešel. Takže já to teď stopnu a už bude konec. A uvidíme se v třetím dílu, takže zatím čau.